Takže dneska vás vítám dnešní videa a dneska si zahrajeme Skywars na Play, takže udělal bych tady to video jen takový kratší. Nebudu zbytečně prodlužovat. Chtěl jsem normálně udělat nějaký získat coin na Play, ale nevím proč, nechtělo se mi. Doufám, že tady toto video bude lepší jak minulý, protože to byla katastrofa, tak jsem ho radši smazal. Takže jdeme na to. Tak. Kdyby se na to i načetlo. Příští video, jestli bude někdo chtít, tak můžeme dát o tom, jak budu používat textury paky o těch nejvyšších rozlišení, co může. Nevím, myslím, že 4000, tak se můj komp neutáhne. Až do, no, do té krásy, která je 1:1. Takže zatím bych se jenom tak rozehrál. No to bude mě asi bude zabrat, vidím. No a tady tento mě asi zhodí. Ano, zhodím. Tak toto jsem mohl čekat. No tak ale já ho nezhodím. Brzy půjde zhodit? Ano, půjde. Ne, kámo. Ne, takový zase nejsem. Tak pojďme, kde si, mám, nemám. No dobré, tak nic, zase jsem zdechl. Asi úplně nějaký kity nebudu používat, protože mám jenom 800 coinů, to není zrovna moc. Takže potom asi možná udělám nějakou anketu. Takže dobré, takže jdeme na to. Tak. Luk, to by nemuselo být špatné. What, co děláš, komu? Jak můžeš být enderperlu? Aha, to úplně rašoval, nebo měl chytrá. Mohl mi napadnout. To bude Maria, doufám. Kdybyste se ptali, tak kdybych chtěl video, že bych dal textury taky od toho nejvyššího rozlišení, třeba nějaký 256 až po 1, ano, 1 pixel, nice. Tak kdo by to chtěl, tak ale nebude asi, myslím, že 2 pixely tam myslím, že nebudou a 6, protože to nějak nejde jako fungovat, nefunguje to nějak, jako divné to je, takže jdeme na další. Když se ptal, jaký klient používám, tak jsem Varezák, používám Labimod, to je jasnečka. Když sem nebudete stávat všecko, tak když sem stáhnete všecko, jako budete mít brutálně zalagovaný, jestli nebudete vůbec to mít v pohodě. Bych nikoho rašil? Ne, to je moc. Tak pojď. Ne, já jsem prostě expert a no, to tak dopadá. No. Takže těžce, ne? Takže dobré, takže by to mohlo být lepší. Já, kdyby se ptal, tak Skywars jakože vůbec neumím. Já možná tak 1v1 Skywars, ale to jsem hrál jednou za čas hraju. I když docela dost. Takhle hraju spíš Bedwarsy. Jako, já jsem si to šel random zahrát. Jak vidím, tak to lehce jako tak neumím. Takže kdyby se ptal hru, tak po 3., po 4., že i když po 5. možná. Matka, ty se brutál laguješ. No tak se ani nedivím. Se bude lagoval víc jak já. Jaký mám ping? Jo, počkej, nemám. Ping. Aha. No,
Tak jdeme nějak na to. Tady další česká. Halo. Takže mi brzy nemusí trefit instantně, doufáme. Asi jo. Ale teď má nějaký brk, ale jak doufám, tak vidíme. Myslím, že nějak asi. Tak brzo nás kašle, aha. Snad lepší. Aha. To asi se rovnou dá. No, všichni budou sem, jako. Nech mě! Nech si tě hodit! Kamo. No, jako. No. Tohle bych bral jako takový pokažený způsob. Takzvaně. Taktiku 2000. Asi budu butterfly, kolik jak vidím. Bora. Tak nic. To je tady. Aha. Dobrá. Třebrec nás nějak dlouho asi nebude štvat. Co to bylo? What? Nechápem. Nechápem. Takže jako já mám normálně jako ve Skywars, mám na 10 her, ale já jsem jako měl vždycky nějak jako aspoň ty 2 killy ve hře jsem jako dal, ale teď vůbec nic na video, nějaký zajímavý. Dobré, měl jsem jednu hru rozehřívací, při každém to jsem dal, myslím, že jeden kill, jenom. Jako nemůžu říct, že jsem dobrý, jsem špatný. Ale 30 to vůbec jako skoro nehraju. Dobré, takže nějaká česta, no. To musel to kupovat nějak moc. Tak, to asi nebudu rašovat radši. Nebo moc tady tomuhle k víře. Nevidím. Nějak smutno. No takhle. Máš hejraný. Dobré. Teď já si půjdu možná takzvaně poslední hru. Aspoň tady toto bych mohl jako vyhrát. On to si dám nějaký kit. To tak dělá. Co mám? Takže počkat, tohle stojí kolik. Ty ceny by mohly trošku poklesnout.
koupím 5krát nějaký kida, trošku jako, jak bych to řekl, mínusem, lehce, takzvaně. Na tom asi nic moc. Hodili by se tady třeba. What? Jde trochu naloutit do tady tohle borce. No, dvě potřebuji, no to nic. Jo, aha, no, bych měl nějaký levely, tak by to možná mohlo být lepší. Jenže nemám. Aha, vypadá jako, že mě nevidí, doufám. Nikdy nevidí nikoho, je to dobré. A borec jde po mně. No tak. Ne. No dobré. Tak to nějak neotočím. Tak. I když to poslední můžeme dodat až teď. No tak si nestihnu odkyt. Tak nějak vyjde, ne? Halo? Jako týpek to nějak rozjel, no? Já si dám kit. Co dostanu? Takže Diamond Sword, 3 Apple, Mávy, helmu, potřebuji. Takže Sharpness, dobré, helma, chestplate, tady by to právě docela nevíme. Nedostatek coinů, však kolik? Ale jsem chtěla jako tu denní. Nemám. Aha, tady ještě česká, tady vůbec neznám. Tady to je nějaký různý. No tak. Nic. Já to co mělo vyházet teď. What? Běž pryč. What, ne tady. No tak. To byl buk? No tak ok. No dobré. No. Tak. Pro tady toto bych to jako cca jako nějak zakončil.